Čau lidíčky, vítám vás u dalšího videa a dnešní video bude takovej, nevím, prostě video z toho, že budu natáčet ten 5D kino, někdy se to vidí a dám se na to hodnout. Tady jsem si našel nějakou Amazonku, tak si to pustíme. No zatím nic moc teda. Amazonka. Jo. Vidím. Hele, drahá. No, jakože... To, co to je strašně nereálné. Ježišmarja. To já bych se neudělal teda. Ale je to vyhlídka dobrá. To se uzná. A co bude tady? Co bude tady? No, jsme v ryti. Pomoc! Dobrý, to v pohodě. Tak. V pohodě. No, takhle. Čus, pěčku. No, tak proskočili jsme kruhem, nebo co to bylo? Dobře. Tak jo. Dobře. Ježišmarja, to nás zrychlilo. Tak co je tu dále? Může se tam tak. Vážně. Čau, ptáčku, to už je konec? Ne, není. Aha, OK. Ježišmarja, to byl ultra rychlost. Vodopád, OK, co v něm? No, jak jinak. No, to musel být. To zlato. Wow. Tak jo, no sorry, lidé, který to vidíte, ale nemáte si to tam dávat, to je vaše věc, ale. OK. No, tak to se jakože projišťka je to dobrá, ale vůbec nereálná. Ale tohle to by se nechal líbit teda. Jo, pokračuje to, jo? OK, tak se jdem kouknout. Nebo to už je co? To je konec? Jo? Tak to je konec. No, a protože mi to nestačilo, tak si dám ještě jeden. A
Nevím, jaký teda. Asi zkusím tenhle ten. Dobře. Jo, ono je to takhle dvakrát. OK, tak budeme koukat na jeden. Ježišmarja. Koukneme se na to. Co to bylo? Kde to jsem? Tak já jsem někde v kanalizaci. Co jsem si otevřel? Jasně, nějaký tajný průchod. Dobře. OK, no. Tak. Jo, Jo, nějaká lochneska, nebo co to je? Jo. Tak mě ještě zabij, ne? What? Co ho? Lidi. Podle mě to by nikdo nepřežil. A když tak jenom James Bond. Není to někdo. Pojď sem! Dobrý ilumináti to nejsou. Zkouška prdelí. Tak ne, no. Je dobrý večer. Dobrý večer. Asi si nevšiml. Se to nedává moc najevo, ale docela hodně se bojím. OK. Nějaký dítě. No. Takže lidi, pokazila se mi nahrávání, ale to je jedno. Mám to tu znovu. Dám to teda do kouka. A ještě necelý 2 minuty, no. Co to je? OK. Jasně. Nějaký horor, ne? Já se docela bojím. Ty vole, kdo to je? Tak jo, dneska večer budu mít možná noční můry, hele. No tak 100% něco vybavne. Jo, přesně, ona na mě vybavne, anebo někdo jiný. No jak jinak? To bylo čekaný. Ježišmarja, ona furt je za mnou. Cože? Tože byla i přede mnou. Hello! Dobře. Čus? Kdo to? Dobrý den, rozvážka pici. Jo, to je dobrá hláška. No. Tak jo. OK. Jde to sakra sem.
čus. Ty jsi nějaký nájemný vrah, ne? Trochu vedle, bro. To by byla trefa, kdyby jsem se neuhl. Nějaký nájemný masovrah. Ty ještě žiješ, jo? No tak zdrháme, no. No, další trouba. Tak čus. To je konec. Je to konec. OK, konec. A protože to bylo asi poslední, co jsem vám chtěl ukázat, tak vám ještě ukážu jednu věc, kterou najdu tady hned. A napíšu vám tu. Asi to všichni znáte, pokud někdo viděl to video top 10 funkcí YouTube, myslím, tak tohle to tam bylo. A chci vám ukázat, že to vážně funguje. A tak se na to jdeme mrknout, ne? 3, 2, 1, teď. No vidíte to, YouTube se začal hejbat. To je dobrý. Jo, funguje to. Takže to funguje, klidně si to vyzkoušejte. No a já myslím, že by to mohlo být pro dnešek všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte tam mrsknout ten like. A tak no. Čus a shake s vámi lidi.